protože tam přirazí Paulíčka. Dobře, dobře, udělám to. Tenhle typ ještě neznám. Co tady blbneš? Uh-oh. Zastav! Ale koukněme. Ježišmarja! Tak kde vězí? Tamhle ty chlapci, to jsou oni. Tak jsme tady. Toho hlídače sejmi potichu, ať nevzbudíš pozornost. Posílíme ty svině tady do okrky, jau! Řekněte mojí ženě, že... Tak jdeme na to. Pomozte mi, vy blbci! Zdrž hlavu, ať ti můžu střelit. Kdo chce chcípnout jako první? Do prdele. Já ti s tím smrdem pomůžu. Šéf je skrytej dole, nezabíjej mě, prosím. Co pak, je ti ho líto? Na tohle si budeš muset zvyknout. Zvyk jsem si. Tak to bychom měli. Jaká je situace? Co se děje? Na co čekáš? Idioti! Sakra! Mám tady pár vstupenek do pekla. Kdo má zájem? Do hajzlu, kurva, do prdele! Sklapne ani nebude vědět jak. Máš pravdu. Co to má k čertu znamenat? Pracovat pro vás je velice zajímavé, pane. Tak se ukáže, jak to umíš bez bouchačky. Ten zatracenej skurvisyn! Pokecáme až v baru, kámo. Někdy zajdem na pívko. Ahoj, Luigi. Tommy, jdeš pozdě. Potřeboval jsem se trochu vyspat, když jsem celou noc makal. Tommy, ten pokus o atentát znamená, že nám Morello otevřeně vyhlašuje válku. Morello asi nemá co dělat. Ale koho pak to tady máme? Zdravím tě, bratříčku. Salieri je naživu. Cože? Jak to mohl přežít? Bohužel, pokud vynecháme jeho osobně, tak se nemáme koho zeptat, co se stalo. Myslím, že teď právě plánuje, jak se nás zbaví. Takže jsme ve opravdový válce. To už jsme dlouho.